Muž potřebuje konkurenci, rivala, soupeře. Dobrý den. Dobré ráno. Můžu si na pár záběrů, je to v pohodě? Hej, co ty tady děláš? To jsi jako ty. No to teda. Abych vám to všechno vysvětlil, potřebujeme se vrátit do roku 2015. Tehdy jsem spoluzaložil Smart Network, firmu na pořádání akcí pro podnikatele. Náš největší konkurent, Business for Breakfast, měl v Brně pevnou ruku a my jsme se střemhlav pustili do konkurenčního boje o členy a návštěvníky našich akcí. Tehdy B4B v Brně řídil Michal Hrubý. Začali jsme se přetahovat o členy a bojovat o každý metr networkingového bitevního pole. Byli jsme rovnocenní rivalové. Něco dělal lépe on, něco zase my. Snažili jsme se navzájem přechytračit a ukázat, kdo je tady pánem. Ale protože jsem se svou obchodní partnerkou měl velké neschody, tak jsem organizaci Smart Network opustil a s Michalem jsem ztratil kontakt na dobrých 10 let. Vzpomínáš, jak jsem v jednom z videí říkal, že jsem se moc věnoval psaní knihy Muž 21, málo biznisu a teď jsem kvůli tomu finančně. Tak o čem zaručeně vím, že funguje? Je právě networking. Přijít na akci, kde je 20-30 podnikatelů, seznámit se s novými lidmi, novými tvářemi a zvýšit tak hodně svoji šanci na získání nového klienta. Tohle ostatně potvrzuje věda, filozofie i prastaré kultury. V knize najdete tento text. Důležitost rodiny, loajalita ke svým druhům a obětavost pro dobro nejužšího kmene byly u mužů vždy velmi silně podporovány a dokonce vyžadovány. Bylo to zároveň praktické rozhodnutí, protože každý, kdo mohl pracovat a obstarat obživu nebo chránit komunitu a bezpečí celé rodiny, byl velmi důležitý pro přežití celé skupiny. Hej, co ty tady děláš? To jsi jako ty. No to teda. Jo, super, díky, to je ono, paráda. Za naše opětovné setkání děkuji své knize Muž 21. Vydal jsem v únoru první epizodu podcastu a na základě toho mi Michal po 10 letech zavolal. Mezitím jsme se několikrát navštívili a dneska jsme přátelé. Michal, jak jsi vlastně před těma 10 lety vnímal vstup Smart Networku a vlastně mě na networkingový trh, který ti víceméně patřil? Hele, bylo to trošičku jak když do města, ve kterým seš král, přijde novej gang. To bylo, jak když někdo přebere holku. Já jsem se v tom souboji vždycky cítil jako Apple proti Microsoftu. Jak vy jako B4B jste taková rigidní, neustále se opakující, stejně nudná věc a my jsme přinesli svěží vítr, který rozbíjal všechny ty mýty. Minimálně chvilku jsem ten pocit měl. OK, hele, to tak jako mohlo být. Druhou stranu, úplně upřímně, já jsem sledoval každý tvůj krok. Každý post na Facebooku, každou akci, každý mailing, studoval jsem všechno a chtěl jsem být prostě lepší než ty. Dělat něco ještě líp, poučit se z tvých chyb, ale i svých vítězství. Michale, proč mě to tak ulítá? Třikrát do středu a ty ses netrefil ještě, co se děje? Nevím, ale asi jsem nějak znervoznil. Jak je to vlastně bylo žít na tom trhu sám a potom, když se objevil ten rival, když do toho města nakráčí ten druhý kovboj? Že už to nebude taková prdel. Dneska jsou z nás přátelé, protože jako rivalové toho máme hodně společného. Vlastně je toho tolik, co ostatní nikdy nemůžou pochopit. Stejné cíle, stejné zájmy a docela odlišné cesty a způsoby. Tanel Porter z Rouvanské univerzity se svými kolegy vytvořila v roce 2022 studii s názvem Předpovědi a důsledky intelektuální pokory. Říkají, že pokora je schopnost rozpoznat omezení vlastních názorů a znalostí. A to je něco, co nutně potřebuje každý muž při setkání se svým rivalem. V Koránu se píše: žádný muž by neměl pohrdat jiným mužem, protože ten může být lepší než on. Tady u Michala na statku je jedna specialita. V téhle studni je voda, která má tak 5-6 stupňů. Má tam Michal čerpadlo a já se můžu osprchovat tady tou hadicí, tou super studenou vodou. Ta voda je tak studená, že člověk úplně ztrácí dech, jak to teče na hlavu, tak úplně tělo se zadýchává, úplně jakoby má je v šoku. Tak je potřeba se pořádně rozdýchat, aby ta studená voda nevadila. Knihu Muž 21 můžeš objednávat v papírové podobě elektronicky i jako audioknihu. Všechno info je na beatmuž21.cz. Michal je rozhodně lepší než já. V mnoha věcech mě vysoce přerůstá. Je vynikající ve vztazích, skvělý v komunikaci a diplomacii. Umí říct svůj názor tak pěkně, že když je to v podstatě kritika, protistrana se necítí vůbec blbě. A mohli bychom pokračovat dlouhým listem jeho skvělých vlastností. Mít rivala není vůbec osobní. Je to vlastně síla, kterou muž v životě potřebuje, aby mohl růst, aby mohl být lepší. Antonin Scalia, jeden z nejznámějších nejvyšších soudců Ameriky a autor mnoha knih, řekl: muž, který nemá nepřátele, nejspíš není moc dobrý muž. Já bych to upravil na: muž, který nemá rivala, nemůže být dost dobrý muž. A když jsme u té komunity, tak BNI mě tak vtáhlo, že jsem se stal členem. Dva bývalí rivalové
se setkávají v úplně jiné networkingové skupině jako přátelé. Život je nevyzpytatelný. V BNI má každý přibližně minutu, aby řekl, kdo je, co hledá, co potřebuje ve svém biznesu, aby se posunul kupředu. To je taky dobrá vlastnost muže, aby řekl, kdo je a co chce. Napiš mi a pošlu ti pozvánku. Ideálně se předtím podívej na video, které najdeš v popisku dole. Ukáže ti, jak to celé funguje a co z toho můžeš mít. PS, to video jsem dělal kompletně já. Každý muž potřebuje rivala. Každý muž potřebuje přátele. Někdy se rival může stát skvělým přítelem. Najdi svého rivala a možná najdeš člověka, který ti bude rozumět ze všech na světě nejlíp. Může to být klidně virtuální rival, může žít klidně na druhé straně planety, ale rozhodně by měl být na tvé úrovni. Pokud hraješ fotbal za Benešov a srovnáváš se s Messim, tak to nebude moc fungovat. To je vzor, ne rival. Rival je totiž někdy trošku lepší než ty a někdy trošku horší než ty, takže jste na velmi podobné úrovni. Toho se drž. Najdi svého rivala a buď díky němu lepší muž. Možná se dokonce stane tvým blízkým přítelem, který ti skutečně rozumí. A nauč se říkat si o to, co skutečně chceš, abys to mohl dostat. Třeba se mnou pojď na snídani BNI.